Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na výpočet vnitřní hodnoty u další společnosti. Tentokrát to bude společnost, kterou mám ve svém portfoliu. Jedná se o opravdu velkou společnost, která má mnoho patentů a rozhodně používáte minimálně jeden z jejich produktů. Jsou opravdu široce diverzifikovaní, co se týká segmentů, jak zdravotnického, tak materiálního a tak dále. Jedná se o společnost 3M, která bohužel v současné době čelí nejenom jedné, ale několika žalobám. Jedná se o žaloby, co se týká vojáků, kvůli vlastně ucpávkám do uší a tak dále a tak dále. Takže tato společnost má bohužel v současné době velké problémy. To stejné je i problém s tím, že ano, mají sice hodně patentů a mnoho kvalitních výrobků, pro velice malých a známých výrobků, jako jsou barevné papírky, nějaké izolepy, krytky na uši a tak dále, i roušky. Samozřejmě, proto se jim dařilo i v období covidu, tuto část segmentu se jim dařila vlastně nejvíce, ale bohužel v současné době, kdy tyto výrobky se vyrábějí prostě laciněji, nejenom v Číně, ale i v jiných koutech, tedy země, tak samozřejmě i tato společnost čelí určitým problémům, ale věřím, že je to opravdu kvalitní společnost, která stále může do budoucna vyplácet svoji dividendu. Výplatní poměr se pohybuje kolem něco málo přes 60%, což je rozhodně lepší než u společností, jako je Coca-Cola a dalších, takže rozhodně ještě můžou pomalinku tu dividendu zvyšovat. Bohužel dividendu zvyšují opravdu velice mírně, dokonce mírněji než je společnost například Coca-Cola a tak dále. Takže dnes se podíváme na výpočet vnitřní hodnoty pro tuto společnost. Rozhodně vám doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na výsledky této společnosti za první kvartál roku 2023, takže jdeme na to. Jdeme do mého Excelu, kde jako první se podíváme na celkové tržby, porovnání první kvartál roku 2022 a 2023. Tady bohužel vidíme pokles z hodnoty 8,8 miliardy na hodnotu pouze 8 miliard. Když se podíváme na operation income, tady vidíme bohužel taky pokles 1,6 na 1,2. Ale když se podíváme na čistý zisk, tak bohužel ten nám taky poklesl z hodnoty 1,3 miliardy na hodnotu necelé 1 miliardy dolarů. Když se podíváme na zisk na akcí, taky pokles z 2,27 na hodnotu 1,77 dolarů na akcí. Dále se ještě podíváme na hodnotu cash flow operation, tedy cash flow, které nám společnost generuje a z které samozřejmě kvartálně nejenom vyplácí dividendu, ale platí vlastně všechno. Jdeme se na to podívat. Tady zase na druhou stranu vidíme mírný nárůst z hodnoty 1 miliardy na hodnotu 1,2-1,3 miliardy. Když se podíváme níže, tak jenom 827 milionů dolarů jde na dividendu. V předchozím roce první kvartál 852, takže vidíme, že ta dividenda je přibližně stejná v současné době. Samozřejmě je tam započítáno nějaké kurzové riziko, dividendu samozřejmě nesnížili, i když tady vidíme vyšší částku, prostě je tam kurzové riziko, takže ta dividenda taky je potom jiná, proto je samozřejmě to společnost, která neobchoduje pouze za dolary v Americe, ale prodává své produkty i jinde. A teď už půjdeme na první metr výpočtu, což je dividend discount model. Já, co jsem predikoval, tak byl cash flow nebo cash flow operation za rok 2022. Díval jsem se, že jsem prováděl výpočet v druhém kvartálu roku 2022 na hodnotu 4,7 miliardy dolarů. V současné době to vychází na nějakých 5,7, možná o něco méně, možná 5,8, 5,9. Já tam nepočítám ty menší částky, vždycky počítám jenom miliardy a potom stovky milionů.
Budoucí růst, jak čekám, 2 a 1%, takže přibližně s inflací, ale opravdu velice mírný růst. Discount rate 6%, počet akcí v porovnání s druhým kvartálem 2022 nám taky poklesnul, i když díval jsem se, provádí zpětné odkupy, ale teď právě v prvním kvartálu roku 2023 byl trošičku počet akcí navýšen v porovnání se čtvrtým kvartálem roku 2022. Dále se podívám na cash, pozici 3,9 miliardy a bohužel zadlužení je vysoké, 17 miliard v porovnání s tím, jaké mají cash flow a kolik vlastně vyplácí za rok na dividenda. Když to sečteme, máme 8 nebo možná 900 milionů, vynásobíme 4 a jsme na 3,7 miliardách, pouze vyplácejí na dividendách z cash flow. Viděl jsem, že se tedy snížilo v porovnání s prvním, druhým kvartálem roku 2022, kde bylo zadlužení 20-21 miliard, takže se trošičku snížilo, což je rozhodně dobře. Když se podíváme na výpočet vnitřní noty, jsme na 159-160 dolarech, samozřejmě pozor na to vyšší zadlužení a pozor stále na probíhající soudní tedy tahanice. Po odečtení zadlužení jsme na vnitřní notě 136 dolarů za akcí. Další metra výpočtu je podle zisku na akcí a PE, neboli termín multiple. Bohužel zisk na akcí nám dosti poklesl. Ještě v druhém kvartálu 2022 jsem byl na hodnotě nějakých 10 dolarů na akci, teď jsme na 8,6, co se tady predikuje na rok 2023. Současná hodnota PE je na hodnotě 11, 12, já jsem tady nastavil hodnotu 11,5, 11 a 10,5. Co se týká růstu, 4-3%, nejlepší scénář, normální 4-2% a potom 3-2%. Spíše bych se díval k tomu normálnímu, nebo tedy nejhoršímu scénáři. Opravdu ten růst spíše očekávám 3-4%, víc to asi nebude v nějakém dlouhodobém horizontu, který se zprůměruje. A tam nám vychází vnitřní hodnota nějakých 101 až 107 dolarů za akci, průměrná 106 dolarů na akci, takže klidně bych se díval k té průměrné nebo možná trošičku nižší, nějakých 105 dolarů na akci. Další metrový počtu je dividend discount model. Tady vidíte, to zvyšování té dividendy opravdu je mírné. V roce 2018 až 2019 bylo to o 6%, ale teď vidíme, že se držíme na těch 2-1%. Je to samozřejmě logické, stále jsou tam ty problémy, ty soudní teď se prostě ekonomice nedaří, takže opravdu nechtějí prostě ztratit to svoje jméno, co se týká dividendového aristokrata, možná už i dividendového krále, aby tedy aspoň nějak pravidelně zvyšovali dividendu každý rok, aspoň o to necelé 1%, uvidíme, jak to bude. Aktuální cena 103 dolarů a vnitřno ta vychází na nějakých 73 dolarů, protože tu dividendu prostě vyplácejí, nebo tedy zvyšují, bohužel, opravdu velice pomalu a nízko. Ale v současné době už teď je ta dividenda opravdu velice pěkná, skoro na hranici vlastně 6 dolarů, 5,8 za aktuální ceny, takže rozhodně ta dividenda je kvalitní, co se týká hrubé dividendy. Další metrový počtu je Grahamova valuace, zisk na akci 8,6, budoucí růst, co čekají analytici 3 až 5 let, pouze 1%. Já si myslím, že bych byl trošičku větší optimista, že bychom dali třeba ty 2%, ale uvidím, je to samozřejmě otázka u této společnosti. Yield 3Ačkových dluhopisů korporátních 4,6, aktuální cena 103 dolary, vnitřní nota 65-66 dolarů za akci. Další metrový počtu je podle Petra Lynche, kde tedy ten budoucí růst zisku na akcí pouze 1%, dividendový výnos 5,8, což je rozhodně kvalitní. Co se týká PE, v současné době kolem hodnoty 11, nastavil jsem 10,5, výsledek 0,6. Společnost bohužel podle metody Petra Lynche je bohužel narovnocená. Další porovnání, na které se dívám, je operational ratio, což je poměr provozních nákladů společnosti k jejím výnosům, kde se snažíme hledat operational ratio pod hodnotu 0,8. Čím samozřejmě nižší,
tím lepší. Například u společností, jako je Alphabet nebo Meta, tak ty čísla jsou samozřejmě nižší, protože ty provozní náklady k jejím výnosům jsou prostě nižší. Mají prostě výdaje hlavně na zaměstnance a potom na síťové připojení a tak dále, na nějaký cloud a tak dále. Bohužel tyto spotřební společnosti, nejenom tato společnost, ale další, mají ty provozní výdaje samozřejmě vyšší. Vidíme, že tedy operation ratio je na hodnotě 0,85. Hledáme nejlépe číslo pod 0,8, aby ty marže, hrubé marže, potom čisté marže byly prostě kvalitní a bylo z čeho ten zisk vlastně dělat. Grahamovo číslo bohužel spočítat nemůžeme, protože PE je sice nižší, ale price to book je bohužel přes hodnotu 3, takže o hodně vyšší než 1,5, takže podle Grahamova čísla nebudeme vnitřnotu počítat. A závěrečné vyhodnocení. Průměrná vnitřnota vychází $95, předchozí hodnota vyšla na nějakých $89, takže trošičku se nám to zvedlo. Jak jsme viděli, například to cash operation, já jsem čekal nižší, teď se čeká na rok 2023, že se to trošičku posune, že bude tedy vyšší přes 5 miliard, možná se přiblížíme k hranici 6 miliard. Uvidíme, i ty výsledky této společnosti nedopadly až zas tak hrozně. Upřímně, investoři asi čekali, že to dopadne hrozně. Po výsledcích vlastně společnost, co se týká ceny, spíše stagnovala, možná mírně rostla, teď ale v poslední době nám samozřejmě zase klesala právě na hranici $100. Aktuální cena $103, nákupní cena s margin of safety aspoň 10%, $86-87. Já se přiznám, že jsem danou společnost vlastně za podobné ceny kolem té hranice $100, něco přes $100 nakupoval, protože prostě ta dividenda se mi tam líbí. Je samozřejmě otázka, já samozřejmě tuto společnost nevidím s tím, že ten růst bude nějaký převratný, tím myslím růst ceny, ale dívám se hlavně po té dividendě, zatím ta dividenda je stále udržitelná, takže proto danou společnost máme ve svém portfoliu, případně možná v budoucnu i budu nakupovat. Toto video samozřejmě není investiční doporučení, každý si za své prostředky musí převzít svoji vlastní zodpovědnost, to, co tady ve videu říkám, je pouze můj názor na danou společnost. To je tedy z dnešního videa všechno, pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji, každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud byste mě chtěli podpořit nějakou symbolickou částkou, tak dole pod videem mám číslo účtu, kde mě můžete podpořit. Těm z vás, kteří už mě podpořili, moc krát děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, zda danou společnost máte ve svém portfoliu, případně na watchlistu, za jakou cenu byste byli ochotní danou společnost nakoupit, kdybyste ji třeba eventuálně chtěli kupovat. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit do dalšího videa. Naschranou. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.